Na Masarykově náměstí máme Den bez aut v rámci Evropského týdne mobility 2019 a můžou si tady lidé půjčit koloběžky, můžou si vyzkoušet elektrokola, v Centru zdravého pohybu jim ukážou, jak se správně hýbat, aby je nebolela záda, můžou si dát něco dobrého ve stáncích, máme tady pivokolo, kávokolo, můžou samozřejmě tady u stánku města si zapíchnout špendlík do pocitové mapy města, kde se jim jako cyklistům líbí, kde naopak by chtěli něco zlepšit, můžou nám dát nějaké podněty. Je toho tady spousta. Hradec Králové se připojil k dalším evropským městům v rámci akce Týden mobility a chceme v tomto týdnu i dnes vlastně upozornit na problematiku dopravy. Chceme podporovat dopravu tak tu, která je ekologicky šetrná, to znamená pěší, cyklistickou a dopravu pomocí MHD.